Super Idol The Movie. To nemůže být pravda. Vyplýtval jsem všechny svoje herní diamanty, ale pořád jsem nezískal svoji oblíbenou postavu. Už mi nezbyly žádné peníze, takže si nemůžu koupit další herní diamanty. Počkat, co je to? Super. Vypadá to, že jsem našel způsob, jak si vydělat více herních diamantů, ale napřed budu muset jet do Japonska a porazit toho Red Impostra. A tak se Super Idol vydává na epickou výpravu do země vycházejícího slunce a anime Zabít Red Impostra. Super Idol pluje na ostrov, kde by se podle místních měl nacházet Red Impostor. Konečně se setkáváme, Red Impostore. Oj. Aha. Je. Konečně tě mám, Super Idole. Mě můžu použít tvé super schopnosti na ovládnutí světa. Super schopnosti? Nevěděl jsem, že nějaké mám. Zkusím je použít, abych odtud utekl. Porazil jsem Red Impostra, dokonce i agresivní kočko-holku, ale vše bylo k ničemu. Pořád nemám své herní diamanty. Budu muset hledat cestu k herním diamantům někde jinde.